16. ledna se v základní umělecké škole v Chodově konaly třídní přehrávky, a to paní učitelky Jitky Kaprové na kytaru a pana učitele Zdeňka Hraničky na dechové nástroje a akordeon. A já už tady vítám první skupinku dnešních vystupujících. Hezký odpoledne. Hezký odpoledne. Tak povězte mi postupně, na co kdo hrajete. Na kytaru. Na flétnu. Na kytaru a na klávesy. Na akordeon. Na flétnu. Na flétnu a na trubku. Výborně. Hra na nástroj je hodně těžká. Jak hodně času tomu musíte věnovat? Jak často zkoušíte doma? Jak nacvičujete? Kolikrát týdně? Nevím. Každý den cvičíš? Ne. Ne, to ne. A ty? Já cvičím já nevím taky. A každý den nebo někdy si odpočineš? Někdy si odpočinu. To je důležitý, vy? Já cvičím jenom někdy. Nikdy? Já cvičím každý den nějak 18 minut. Skoro každý týden. Nebo každý den? Někdy si dám taky tu pauzu. Pauzový. Většinou obden. Obden, cvičíš. Kdo vás přihlásil do hudební školy? Samotný vás to napadlo, nebo rodiče vás přihlásili? Mamka. Obě rodiče. Já. Já. Ještě, že ty maminky máte, že jo? Tak já vám přeju, ať se vám to dneska podaří, ať vám to dobře dopadne a ať dál vám to jde tak hezky. A už tady máme druhou skupinu o něco starších dětí, tak nám povězte, na co hrajete. A na kytaru. Na akordeon. Na kytaru. Taky na kytaru. Kytaru. A taky na kytaru. Tak vy už nám určitě prozradíte úplně přesně, jak dlouho trénujete, jestli každý den nebo obden. No tak já se snažím samozřejmě každý den hrát, ale prostě jak to časově vyjde se školou. No tak já většinou kvůli tý škole tak třikrát týdně, no se snažím aspoň. Asi obden. Každý den kromě úterka. Já hlavně o víkendech, když mám čas. Podle nálady nebo jak to časově vyjde, no. Kdo vás přivedl k vašemu hudebnímu nástroji? Sami nebo rodiče? A rodiče. Rodiče. Já myslím, že sám. Spíš mamča. Sám. Mně se kytara vždycky líbila, tak já asi taky sám. Začínali jste u toho nástroje, na který dnes budete hrát, nebo jste začínali na něčem jednodušším? No, začínala jsem samozřejmě na kytaře. Já jsem taky začínal pořád, jsem stejný. Jsem taky začínal na kytaře. Taky hraju jenom na harmoniku. Taky jenom na kytaru. Taky na kytaru, jenom. Žádná flétnička, to je škoda. Tak já vám přeju, ať se vám dnešní výkon podaří a ať se vám daří i nadále. Děkuju. Děkujeme. Jako první se vám představí Kačenka Kopecká, která je z mojí třídy na kytaru a zahraje vám dvě písničky, Kočka leze dolů a Prší, prší. Kačenka udělala od minulé přehrávky velikánský pokrok, protože hrála pouze na prázdných strunách a teď už nám zahraje písničku z pěti tónů.